Bohemia Motion Pictures uvádí. Magie. Surová energie křižující náš svět. Páni, neučíš mě to? Kdo se jí ale pokusí ovládnout? Takhle zavře oči. Ty jeden! Toho může zničit. Měli bychom o tom Archibaldovi říct. I o tom, že jsme dvě. Jedeme do Ayry. Ty jedeš do Ayry. Tohle je nebezpečný. Skvělý. Jedeme s tebou. Ne. Ano. Je to domov alchymistů. Město kouzel. Víte co? Pojďte za mnou. Některé podniky jsou tady trochu za hranou. Máme teď jiné starosti, ne? Starosti mi začínáš dělat spíš ty. To bude zase cesta. Je tu něco, co bych měl vědět? No. Alchymisté se zavázali, že budou chránit tohle město. Pomůžu. A s ním i magii Oberon. Amélie stroje říčí. Jedna současná a druhá minulá. Obráceně, levá, pravá.